Ha, všechno to začalo v první půlce května. Z rány jasný nějakej letný song. Co tu je? Za zpívalovačka z roku 2000. Proč to hrájou pořád dokola? Mě to zajímá. Ten vysoká není vůbec starý. Slyšíš všechny ty latinské kytary. Pokryty, protože ti budou znít v hlavě. Dole, dej, budeš to vy tři měsíce poslouchat. Z každého půvna světa to bude hrát. A myslíš, že to začne možná. Dej, Despacito. Co to sakra zpívají, že bolí to? Možná je tu český, jen já vám si bejt to. Slíduje ho to, ale nesedí mi to. Dej, Despacito. Měla pára, snad víc se jim bolí to. Chybem celý, nestali taky ty to. Chci zpívat španělský, ale hej, není to. No si už ne, než jsem to slyšel poprvé. Výpad jsem si spačí, nejc. Takže jsem to slyšel zubrát. Rozílem fakt nechci to. A ti to už začít to prosí. A jich mají názny nejfrdo hlavou šítnost. Přestal jsem chodit do klubu. I v náhovácích teď najíno. Šel jsem si jen na KOVY prajno. Tačím na pláži hajno. Potem čo Facebook prajno. Vím po ulici hajá. Yeah, I'm a little bit of a crime. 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 I'm a little bit